Dobrá vždycky. Takže masárna, Divice, Praha 6. Tady začínají všechny akce ISC. Když jsem začal poznávat, o co vlastně v ISCčku jde, tak jsem viděl lidi, kteří ISCčko vedli jako vzory, jako lidi, kteří pro mě byli příkladem. A postupně, jak jsem se zapracoval, tak jsem je začínal vidět jako normální lidi, jako lidi, kteří jsou stejně jako já. A posléze, když jsem se dostal do vedení ISCčka, tak jsem zjistil, že to je vlastně úplně běžná věc. Started because we had an increasing number of incoming students, particularly from America and from Russia, and we needed to look after them while they were here. And at first it was done by the international office and by a small group of students that we knew. And then we were very happy when ISC came along and took over the task of looking after the incoming students. Kultura zpětné vazby vychází prakticky z lidí, kteří jsou v ISC, protože lidi v ISC zkoušejí nové věci, zkoušejí věci, které nikdy v životě si neskusili a samozřejmě přitom dělají spoustu chyb. To znamená, kultura zpětné vazby slouží k tomu, aby jsme si tyto chyby uvědomovali a pomocí nich se učili a rostli dále v našem osobním rozvoji. S tou první pomocí především vládě Maliny, který byl do své práce zaujatý a už z Ameriky nám volal, že začne pomáhat, protože nejspíš se setkal s obdobným přístupem studentů. Prostě je se spirit, je, že vám je dobře, že prostě jste s lidma, který víte, že prostě dělají úplně super věc, že jste úplně nadšenej, že to prostě z každého to vyzařuje, ačkoliv to vypadá, že je to úplně nepřekonatelná věc, že se něco nedá udělat. Co se zrovna u toho piva vymyslí, tak prostě všichni najednou úplně bez toho, aniž by se musel vydávat nějaký rozkaz nebo cokoliv, tak všichni to začnou dělat. Prostě. Orientation week byl vždycky. Na začátku to bylo tak, že naprostá většina ty aktivity vycházela ze zahraničního oddělení, který vlastně to mělo na starosti i před vznikem ISCčka. A vlastně ta naše aktivita, která přicházela, a jejich důvěra v nás vlastně vyústila v to, že jsme víc a víc těch aktivit postupně přebírali na svý bedra. International Culture Week, tak to vzniklo tak, že když jsem byl ve Státech, tak jsem tam často dělal různé výstavy fotografií, abych ukázal lidem, kde jsem cestoval a případně inspiroval k tomu, aby taky nějaké takové cesty podnikly. To není jenom takový projekt, který bych já jednou někdy uspořádal a potom to umřelo, když jsem odešel, ale povedlo se mě to předat dál a už teď proběhly další dva ročníky. Tak mě těší, že už ty lidi, kterým já jsem to předal, tak to zase předali dál a že vlastně celá ta věc žije a že to pokračuje. Existuje řada, obrovská řada těch známých a méně známých, kteří se na činnosti ISC podíleli. Akce Prvák, já si myslím, že ta myšlenka vznikla někdy někdy v polovince roku 2002. To jsme tak seděli tam u toho historického stolu u Honzy dole v baru. A my si vymýšleli jsme, co teda jako bychom mohli udělat. V té době startovala SGSK, no tak jsem ze státu napsal tenhle ten grant na akci Prvák a tím jsem trochu zavařil Kubusovi a spol, protože to chudáci museli organizovat. My jsme to dělali živelně, že? Jako všechno, takže já si myslím, že spousta fakult ani nevědělo, že tam v to pondělí přitáhneme nějaký stánek a budeme tam dělat akci Prvák. Jo. Erasmus Student Network je celoevropská organizace, která sdružuje kluby, které se starají o zahraniční studenty, když přijedou na univerzitu. To, jakým způsobem kluci rozjeli a pak se uspořádalo AGM, tak myslím si, že to nemá období a zatím musím říct, že všechny ostatní AGM, které jsem kdy viděla, ve kterých jsem se účastnila, tak Praha zatím nemá konkurenci. Já musím říct, že co se týče skloubení
studia a ISC klubu, tak to bylo hodně náročné a jak všichni jistě víte, nebo víme my, co jsme se někdy zapojili, tak studium je velmi, velmi na druhé koleji. A během působení ve středníku jsem se naučil doopravdy řešit krizové situace, protože jsme otevřeli několik kontroverzních témat a myslím si, že jsme jistou chvíli působili i jako investigativní žurnalisti tady na ČVUT. I think that it's a really fine thing for an engineering graduate to be really professional in his knowledge of English. Ty národní prezentace byla taková skvělý nápad, jakým způsobem prezentovat odlišnosti jednotlivých národů. Chtěl bych ISCčku popřát prostě, aby šlo stále dál a rozvíjelo se a pracovalo hlavně na těch svých lidech, protože řeknu, tahle ta místnost je úžasná, krásná, ale bez těch lidí to bude jenom místnost. A to, co dělá opravdu ISCčko ISCčkem, jsou ty lidi, kteří tady jsou. Message for ISC members, keep it going and keep volunteering. Já bych především chtěl vidět ČVUT jako flexibilní školu. A to se šíří po vlnoplochách a to už vám nikdo nikdy neodmaže.